Začínáme golem na 1-0, kdy Tomáš Jáchym takto skvěle vystihl rozehrávku Zdeňka Čápa a překonal Daniela Hufa, prostě ho vedle 1-0. Na 1-1 se Zlínu povedlo vyrovnat rovněž po chybě v rozehrávce Šlahař. Tak to vystihl, nabil na Jesliho Pauka a ten propálil Jaroslava Pavelku 1-1. Na 2-1 po zaváhání v rozehrávce Zlína opět využil situaci Zdeněk Doležal, prostě ho vedl 2-1. Na 3-1 zvýšil Tomáš Hanousek, když využil tuto skvělou přihrávku Matouše Venkrpce, prostě ho vedl 3-1 a vypadá to, že si dnešní utkání ve třetí třetině pohlídá, ale Zlín nastoupil do třetí třetiny opravdu neskutečným způsobem, dal 4 góly, tak si je pojďme rozklíčovat. Nejprve využitá přesilová hra, Petr Holík dal na Salonena na modrou čáru, ten vypálil a Martin Lang dorazil kotouč do prázdné brány, Zlín snížil na 3-2. Na 3-3 se povedlo vyrovnat rovněž v přesilové hře, kdy takto skvěle zakončený signál Martin Novák našel, moc dobře věděl Zdeňkovi Sedlákovi, který neměl problém do prázdné brány už pak vyrovnat na 3-3. Na 3-4 se povedlo po střele Martina Novotného a teči Zdeňka Sedláka, kdy tečoval možná kalhoty, Zlín otočil na 3-4. Prostě to v závěru zkoušel v 6, ale nepřesná přihrávka, která se dostala k Mikuláši Zbořilovi a ten přes celé hřiště, což častokrát nebývá vůbec jednoduché, pečetil vítězství Zlína v dnešním utkání 3.